Sakra, co to je za randál? Tati, proč mi boucháš koštětem do okna? To jsem nebyl já. To přišel Mikuláš. Tati, mami, je mi už 30. Ale vždyť víš, že Mikuláš přinese sladkosti pro všechny hodné děti. Jo, tak jdi si pohledat, co ti Mikuláš přinesl. Kašlu na to, chce se mi spát. Dobře, tak já už jdu. Sakra. Sakra, mám toho dost. Hodinu tady hledám a nic tady není. Když mi okamžitě neřeknete, kde to je, tak já s váma nehraju. A díval jsi se na balkón? No jasně, balkón. Vždyť tady nic není. Chtěl jsem jenom pomoct. Asi bychom mu měli říct, že Mikuláš už neexistuje. Ale když by to ranilo jeho city, jdu mu ještě zaklepat.